Ja by som sa chcel spýtať jednu vec, čo ma veľmi zaujala v tvojom príbehu, čo si tam mal na tom PGA-CZ, že si bol 6 mesiacov na stáži u Hanka Haneyho. No. A Hank Haney, neviem, či Zuzka vieš, to je tréner Tigera Woodsa, keď bol v podstate najväčšej ére. Starý dobrý Hank. Starý dobrý Hank, presne tak. Čo ti to dalo, ako si sa tam dostal, čo si tam vlastne robil? Hank Haney v pondělí ráno přiletěl do Prahy, ještě byl takovej trochu přivopilej, protože měli velkou oslavu a v pondělí v 1 odpoledne učil na Karlštejně. A pak učil ještě v Čechy a tak dále a tak dále. No a na to konto on mě pak za odměnu pozval, on říká, hele, mně se líbí ten tvůj přístup jako pohybovej, protože já jsem v té době prosazoval myšlenku, že ty děti nejdřív se mají hejbat, než poprvé trefí do míče, protože když učíš zároveň trefování do míče a zároveň pohyb, tak je to jako kdyby učil lyžování v brankách. Tomu celý Slovensko asi rozumí, jo, tak to nemůžeš. Jo, nejdřív musíš lyžovat, zatáčet a pak teprve jedeš do branek. Tak já jako tanečník, protože jsem v gymnáziu v Čelákovicích 2005 otevřel třídu s rozšířeným golfovým vyučováním, tak tam jsme neměli kam chodit, že nejbližší areál řekl, my vás tady nechceme, tak jsme trénovali golf v tělocvičně. A měli jsme vlastně jenom pohybovou přípravu, kterou jsem jako bývalý tanečník a učitel tance utáhnul 1,5 hodiny, ty děti to bavilo a na závěr jsme trefili párkrát molitanovej míček. A vylezli v marci ven a měli úžasný švihy a pohybový projev. Míček se naučili trefovat za 14 dní. Jsem to Hankovi vyprávěl, říkal, to je pecka, že to děláte tady v České republice, to jsem vůbec nečekal, říkal, my to tady neděláme, to dělám já, jinak to všichni nedělají, jinak všichni chtějí hned odpalovat a já to dělám jenom, protože jsem bývalý tanečník a on říkal, to je pecka, to potřebujeme. V Americe o tom teď hodně mluvíme, jak moc by pohybové přípravy mělo být. A na to konto mě pozval na Long Island a tam jsem 6 měsíců jako mu pomáhal s dětma, no. A dělali jsme takový pohybový kurzy, jako vycházející z tancování. Čo bol najväčší aha moment na tej stáži u neho pre teba? Hele, aha moment byl, když trénoval Tigera, že jo, tam najednou stojíte 3 metry od Tigera. Ty si tam bol vtedy? Nás bylo víc. A mali ste akože veľa hodín, keď on trénoval Tigera? On vám akože ukazoval, že čo vlastne spolu trénoval? Tiger mu platil paušál roční, to vím, ale nemůžu to říct. A v tom měl x dní. A zbytek měl asistenci přes mail. Oni si posílali kvanta mailů, Tiger mu posílal videa, Tiger mu posílal kvalitativní statistiky a tak dále. A to jsem viděl, jako jak mu Hank odpovídá, jsem ty maily některý čet. A oni byli hrozně jako, až jako pragmatický, že tam nebyli ahoj, děkuju, nic to bylo jako fairway trefené, greeny trefené a tak dále a tak dále a tak dále, jo. A bylo to jako až cynický. Zajímavý je, že ty špičkoví hráči typu Tiger Woods jako Mozart, nejlepší v historii, metodicky rozhodně prostě nejlepší kvalitativní parametry ever. To jako Jack Nicklaus vyhrál o 3 turnaje víc, majory, ale kvalitativní parametry nikde srovnatelný, vůbec. Ale najednou oni řeší šířku postoje. Oni řeší grip, tlak, prstech. Jednoduchý věc. Jo, sem tam je to něco, jakože mě ta rána na 220 metrech zatáčí 2 metry doprava a já chci 2 metry doleva. Jo, no, tak pak najednou si říkáte, aha, cink, boom, prásk, jo. Ale jinak většina tréninku je, hele, pravej loket, hlava doleva, hlava doprava, jo, naprosto standardní věci. Základ. Mal on napríklad nejaký taký drill, alebo niečo, čo si proste vôbec nikde ešte nevidel? Ne, já jsem toho hodně přečet. A čo si ten Tiger vybral potom toho Hanka? Však ja sa na tým akože tak rozmýšľam, že kde je to fluidum, kde je to proste... Ja som čítal jeho knihu, napísal dobrú knihu, že Big Miss a tam to je spomenuté, ale nepamätám si, že jak sa oni dali k sebe dokopy. Hanka nemá hele, jako všichni lidi, co odešli od Tigera, byli odejítí od Tigera, tak vždycky prozradili něco z toho vnitřního kruhu. Tiger je na to neskutečně háklivej, že se nic nesmí říct. Kde je, co je, kam jede, proč tam je, kolik bereš, co strénuje, kde to zkazil, nic. On to všetko dal do Fluff, jeho caddy, tak Fluff byl vyhozen, protože řekl, že někdy bere 7% a někdy bere 10%. Aha. Gold Digest udělal rozhovor, jo, tím skončil. Když jsem tam rozhovor četl, říkal, tohle nedopadne dobře. Drc za 14 dní byl. Ako je potom možné, že... A Hank odešel, to je aféra, protože prostě Tiger už nechtěl některé věci dělat, který ten Hank po něm chtěl a Tiger to chtěl zkusit trošku jinak. No a oni oba jsou jako velký egocentristi. Golfisti. Jo, no, Hank chtěl od 15 být trenérem. Hank nemá za sebou nějakou úspěšnou či neúspěšnou hráčskou kariéru. Hank ve 15 řekl,
mě to baví učit, trada. Jo, mě to baví studovat ten pohyb a tak dále. Ale oni dva spolu to bylo prostě oheň a voda. Prostě Tiger k němu přišel, teda Hank přišel k Tigerovi na návštěvu, to je popsaný v té knížce. Jo, to byla Hankova oblíbená příhoda, že se koukali spolu na nějaký golf a Tiger došel do lednice, přines si lízátko, nanuka. A ani se na Hanka nepodíval. Každý normální člověk by mu řekl, jako, chceš taky nanuka, nebo nechceš něco? Tiger si set a furt lízal toho nanuka a čuměl na tu televizi a Hank nedostal nic. A zase Hank je natolik hrdý, aby mu to řekl, že tam seděl na sucho 3 hodiny. Oni byli jak děti svým způsobem. Ahoj Zuzi, som rád, že ťa vidím opäť a zase tuto sedenie. Keď si mi povedal, že s kým budeme dneska nahrávať, tak som bol taký trošku skeptický, však to meno som niekde započul, tuším, že nejaký komentátor alebo niečo také a hovorím, že musím si ho naštudovať, že čo všetko robí. Zatiaľ sedí, hej. Tak som si to naštudoval a keď som si otvoril jeho takú stránku na PGA.cz, tak inak som bol... pozerá na teba s otvorenými hostami. A číta mi poznámky, to je ďalšie. Som z toho taký nekomfortný. No, ale som prekvapený, že čo všetko tento pán dosiahol. Profesionálny lektor PGAC, dvojnásobný víťaz Senior European Tour, to je akože veľká vec podľa mňa, niekoľkonásobný prezident Českej republiky, niekoľkonásobný majster Českej republiky a analytik Eurosport. Zostal v šoku, niektorá informácia asi nie je správna. Dobrý večer, nebo dobrý den, nebo ahoj, nebo kdy sa to vysílá. Áno, ja by som len chcela povedať, že teda ten, kto ho náhodou nespoznal, takže vítame medzi nami Alana Babického. Ahoj, dobrý den. Tak ta informace ohledně toho European Tour, ta je malinko zkreslená, aby jsme nebyli nařčeni z toho, že to není přesné. A já jsem vyhrál 2krát na té druhé nejvyšší seniorské soutěži a ta se nemenuje European Tour, to je Senior Golfers Tour Europe, ale jak jsem říkal v úvodu, než jsme to pustili, tak to byl jenom jeden ze střípků. Myslím si, že důležitější je ta práce třeba překladatelská, nebo publicistická, nebo teoreticky jako výuková. No. Čo je také najdôležitejšie, alebo najlepšie, čo si prekladal? Ja viem odpověď na tuto otázku. Docela důležitý první moment bylo, že jsem přeložil encyklopedii. Někdy v roce 97 jsem přeložil první encyklopedii, která měla asi 640 stran, takhle tlustá. A tam byla vlastně podle mého názoru první komplexní informace o vývoji golfu, o holích, o hřištích, o designu a tak dále a tak dále. Bohužel těch encyklopedií byly jenom 3000 kusů, pak sice o 2 roky později jsem přeložil ještě jednu, tam měla taky asi 7 cm nebo 5 cm na výšku, překvapivě tady ji mají v Sedíně v recepci, ale taky jich bylo jenom 3000. Já si myslím, že by bylo moc fajn, kdyby si všichni v Čechách a na Slovensku tu encyklopedii přečetli, než se poprvé vyjádří ke golfu, protože je tam spousta věcí. Jo, prostě ta branže u nás, jak v Čechách, tak možná na Slovensku, teď jestli to uslyší Rastio, tak Antala, tak mi možná řekne, že už to není tak špatný, ale tím ho zdravím. Ale prostě kolikrát rezorty, asociácie nebo federace vymýšlí něco, co někde 200 let funguje, ale my to tady máme jako nápad. A teď tady úplně lidé, kteří sice jsou úspěšní v jiné branži, třeba vyrábějí auta nebo něco někde vynalezli a tak, a mají pocit, že taky rozumí golfu a to kolo, který někde 200 let jezdí, tak oni ho v Čechách nebo na Slovensku se snaží vymyslet znova. Ztrácí tím strašného času a je z toho strašného dohadování. Zkusí to po svým a pak po 5 letech se vrátí k tomu, že vlastně to kolo tak jezdí. Výsledok toho je, že by sme mali čítať knížky? Ano, výsledkem toho je, že bychom měli vědět více o tom, jak ten golf 200-300 let někde v cizině funguje. No napríklad ja vidím dieru na trhu, lebo podľa mňa vlastne všetci si teraz pozerajú sociálne siete a YouTube, to znamená, že nemali by pozerať ten golfový švih na YouTube, ale mali by sme im prečítať niečo. Teda, akože z tých ale knížiek, já jsem třeba mluvil primárně o fungování rezortu a klubu. Jo? Musíte si vzít v úvahu, že všude na světě 200 let golfový rezort živí členové a lidé, kteří tam chodí hrát, jíst, trávit večery, víkendy s rodinou a tak dále. V Čechách a na Slovensku 15 let rezorty živily korporátní turnaje. Korporátní turnaje zmizely a co teď? Tak, další otázka. No však to bude ďalšia otázka, no co teď? Jemná mravenčí práce s tím, aby golf začalo hrát co nejvíc lidí, kteří ho dosud nehrají. A začínáme od přístupu ke golfu v médiích,
To znamená, média by musela ideálně začít psát o golfu, že to není snobská zábava, že to nestojí veľa peňazí, že to není takhle a není onakle. Rory Sabatini, Vrasťo, ty lidi, co dělají něco jako pro ty lidi venku, tak je hrozný přínos. Jo? Takže ty lidi, co nehrají, tak musí začít hrát golf. Co k tomu potřebujete, že? Aby se nestydili přijít do toho areálu, aby to nestálo nesmysl, aby měli čím hrát, aby je měl kdo učit, aby prostě, když se s někým baví o golfu, tak aby neměli pocit, že ten člověk je nafoukaný mistr světa a tak dále a tak dále. To jsou všechny ty bariéry, které za 20 let jsme si v Čechách a na Slovensku vybudovali. OK, a teraz sa opýtam, že keď tam akú rolu má klub, lebo vieš, zasa musíš to zobrať aj tak, že áno, je klub, ale potom vždycky tam býva nejaká SROčka a tak ďalej, takže vždycky sa pozeráš na tú súvahu, že musí tam byť, sú tam príjmy a videa. Ale proč ta SROčka vznikla? Aby ty členové si nemohli nárokovat to hřiště. Přiznejme si čistého vína. Kdysi dávno, na začátku 90. let, u vás to bylo možná o chvilku později, u nás to bylo od vzniku Karlštejna 9-4, SROčka vznikla proto, aby ten klub mohl být strčen do strany, když přichází korporátní turnaj. Když to řeknu velmi cynicky a velmi pragmaticky. Protože v cizině to funguje tak, že členové klubu, tož u nás ani u vás už nikdy nenastane, členové klubu vlastní kousínek toho hřiště. To vážně? To jsem nevěděl. Tak se začínalo, tak to kedysi bolo. Vstupné do golfu, tak si spolu majitelem areálu. Všimněte si, že když vítěz na PGA Tour třeba děkuje, tak vždycky děkuje členům klubu, že ho nechali na jejich hřišti zahrát si a uspořádat ten týdenní turnaj. Okay. To se v Čechách nestane, ten nemá co členům klubu děkovat, protože ten klub tam je v nájmu. Hřiště vlastní areál, SROčko nebo nějaký AS, akciová společnost. Obchodná firma. A to patří nějakému podnikateli nebo skupině podnikatelů. Ty členové klubu jsou tam v pronájmu. Tradá. OK, čo by si urobil inak? Predstav si, že si teda, môžeš si vybrať. Buď si majiteľom toho ihriska, alebo si prezidentom klubu. Čo by si urobil inak? Já bych nechal děti do 12 let hrát všude zadarmo. Inak to bolo inak. I tréninkové míče. Tím se ta infrastruktura nepoškodí, ne to. Protože s těma 12letýma přijdou dospělí, školy budou vozit na golf děti, protože to nestojí nic, trénink, jasně. S nima dříve nebo později přijdou rodiče. Když bychom měli hodně času, tak je to ještě na tému jako výběr talentů. Dneska se vybírají takzvaní talenti tak, že musí mít někoho v rodině jako golfistu, aby se na golf dostali, že prakticky ten výběr talentů jaksi mimo golf je minimální. Můj tatínek hraje golf nebo maminka, musím něco, prostě ten nábor na školách, takže my nezbytně nechytáme ty talenty, které tam někde venku jsou. Aha. My hledáme někoho, kdo je mentálně odolný, kdo má úžasnou koordinaci a kdo má třeba hluboko do kapsy. Takže nad člověka. Jo. Někoho, kdo má hluboko do kapsy, protože prostě ve světové špičce je minimum lidí z bohatých rodin. Většinou to jsou děti z rodin, kde ty poměry byly relativně nuzný, podobně jako ve fotbale. Jo, prostě pro to dítě je to jediná cesta vpřed, pokud na to má opravdu talent, koordinace a mentál, tak to vidí jako budoucnost. Aha. Jo? Takže do 12 let děti zdarma. Vstup na golf významně levnější, tady ale narážíme na komplikaci, že ten areál se za 6 měsíců české nebo slovenské sezóny chce vydělat na 12 měsíců výplat a já nevím čeho všeho. Jo? Takže já bych určitě slevnil. Jo? Když se podíváte do těch areálů, tak jako realizovaná cena fee se blíží úplně něčemu jinému, než je v ceníku. Jo? To znamená, kdyby 4 hodiny golfu stály, teď to nevím rychle v eurech, ale v korunách, kdyby stály 800 korun, tak ano, 2 roky budeme trošku ztrácet peníze jako areál. Ale za 3, za 5 let tam budeme mít 3krát tolik lidí, protože to bude levnější. Aby nebyla ta vstupní bariéra tak veliká. No a potom finálně ideální by bylo mít trošku víc hřišť, který by si nehráli na výjimečný areál. Aha. Jo, když se podíváte na ty tradiční golfové země v cizině, tak to hřiště je relativně chudý, relativně onošený a tak dále, a tak dále. Hra tam stojí 10, 5, 8, 15 dolarů nebo 5-10 liber a furt je to golf. Jo? Já jsem zastánce toho, aby se lyžovalo, když to přenesu na lyžování, což je každému blízký a známý, aby se lyžovalo na každém kopci. Jo?
že ty závodníci si potom z toho normálního kopce dostanou na ten hřeběnok nebo do Jasný nebo někam. Nemusíš začínat v Kitzbühelu, aby z tebe byl lyžař. Jo, ta láska k tomu lyžování, já jsem probudil lásku k lyžování v Mníšku pod Brdy na svahu, který dneska, když ho vidím. Tak u nás Mlýnky. No, jo, na normálním kopci, který měl 800 metrů a sousedi tam postavili vlek s navijákem. A tam vedla moje závodní cesta a svýho času jsem byl asi 25. v republice. Jo, a začal jsem v Mníšku pod Brdy na obyčejném kopečku. Hele, je to strašně jednoduchý v podstatě. Pokud ten hráč se chce golfem uživit, že třeba v Británii je přes 2,5 tisíce lidí, kteří mají handicap 0. V životě je nenapadlo, že by se živili golfem. U nás máme 15 golfistů s handicapem 0 nebo 50, je jedno, jo, a všichni snějí o tom, že budou Tiger Woods, to jako, nebo rodiče o tom snějí. Ja si myslím, že to niekedy aj cudzí ľudia akože o tom snívajú, že máš handicap 0 a hneď sa ťa opýtajú, že či ideš robiť akože profíka, alebo že či ideš ať. A to je ta osvěta. Neměli bychom všichni číst nezbytně knížky, ale měli bychom se dozvědět, jako, co je esence toho golfu. To, že ho hraju, to je jak když někdo má handicap 36 a rozhodne se designovat hřiště. Už jsem hrál 10 hřišť. Poznáme taký inak. To fakt? Jo, no ano, proto to říkám. Mám také ihriska predsa. OK, dobré. Na Slovensku. Ale pro probuzení ohně, když jsme teda zpátky u toho tématu, já si pamatuju, u nás na vesnici třeba hokej, trénovali lidi na úrovni jako golfových cvičitelů. Sami neuměli moc bruslit, sami neuměli moc střílet, ale probudili v těch nás, dětech, jako lásku k hokeji. Že to na začátku v nějaký fázi není o tom, že musíš mít úžasný švih a tisíce znalostí o mechanice švihu, ale že tu lásku, hele ten míček, hele ta jamka, tohle, tamhle, jo, prostě, že toto dítě chytí od toho a spíš než od rodiče. Jo, já sám mám 3 děti, 2 z nich hrajou golf, jeden je podle mě velký talent a ty druhý 2 jsou takový normální, jo, ale přesně vidím, přesně se směješ, no, všichni rodiče si myslí, že jejich děti jsou nejlepší, já ne. Já mám okolo sebe spoustu těch rodičů, který si myslí, že to jejich dítě je genius, jo, tak já jsem na svý děti schopen se podívat jako snad objektivně. A navíc, oni jsou šťastné. Navíc je nebudu nutit do toho, co evidentně nemají talent. Jo, když jsem prošel tancováním a baletem a věcma, tak přeci poznám, jako jestli to dítě má pohybový talent nebo ne. A v tu chvíli prostě by to pro něj bylo peklo. No, mám 2 veci. To, že nemusím mať teda dobrú techniku, ja o týždeň mám skúšky trenérske, toto skúsim použiť na tých testoch, hej, lebo my tam máme akože test praktickej zručnosti, tak im to presne vysvetlím, že o čo ide, že... Ale ja som tu od zbudzovania ohňa, od založenia ohňa. Hej, keby náhodou, keby bol problém, hej, akože samozrejme, řekni, že to říkala Babický. No však oni to vypočujú, ja im dám odkaz, link. Dobre, to znamená, že počúvame, predstav si, že dojdeme na školy a máme teraz akože, alebo máme tu veľa detí a máme teraz vybrať akože golfový talent. Tak už vieme, že baletky musia tlieskať do rytmu, ako vybereme golfový talent. Na začátku nemůžeš vybrat golfový talent. No tak základ, že dajme tomu musíš vybrat člověka, který má koordinaci. Já kdybych jako měl golfovou konzervatoř, tak by ty děti kutáleli míček, tenisák po nějakém terénu k nějakému cíli. Já třeba věřím, že špičkový golfista, vím, že špičkoví golfisti ve světové špičce, já jsem pracoval jako na půl úvazek v agentuře International Sports Management a tam jsem se dostal k těm nejlepším hráčům na světě. Ty všichni mají v sobě prvek exhibicionismu, určitýho narcisismu, určitýho egocentrizmu a to tak. To sedí na mňa. Aj na mňa. Dobre hovoríš, pokračuj. Sme ho zaskočili. No. Nie, že, či to sedí na neho, jestli mám říct, že to ten egoismus musí být, nebo ten egocentrismus být oprávněný, nebo ne. Já jsem aj narcisa trošku, aj egoista. Spousta lidí si myslí, že jsou něco a nejsou něco, ale v tom golfu se to projevuje tak, že když ten hráč se dostane do situace, že má takzvaně nůž na krku, nebo že takzvaně v řídkém vzduchu, to znamená, že se rozhoduje o vítězství v turnaji, tak ty špičkoví, ty, co na to mají mít, tak se zlepšej. Jemu pomůže ten strašlivý stres, když se z toho po pár minutách jako dostane, tak mu ten stres pomůže se zasoustředit a zlepšit ten pohybový projev. Jo? Najednou to začne fungovat, vstoupí do takzvané zóny, nebo Marian Jelínek říká flow. Jo? Tak.
A ty, co jsou pod stresem a neumějí ten stres jako efektivně zpracovat, což by bylo další velký téma, tak ty začnou hrát hůř. A já jsem přesvědčený, že některé národy svoje děti nevychovávají k tomu, aby pod tím stresem v tom individualistickém pojetí výchovy a výuky, aby ty děti obstály. Že my, naše dvě země, nevím jak Slovensko, tady nežiju tolik, ale v Čechách ještě pořád těm dětem říkáme, hele, radši se do toho nepleť, co tě nepálí, neház, nevystrkuj hlavu, nechať se spálí ten druhej a tak dále. Ve škole máme systém absolutní, když napíšeš test na 60 bodů, tak dostaneš 1, protože maximum je 80. Aha. Jo? A všichni napíšou za 60, tak mají všichni 1. V Americe a v těch anglosaských zemích mají komparativní systém, když vás je 30 ve třídě, tak jenom top 15% dostane 1. Bez ohledu na to, kolik bodů to má. Okay. Takže musíš být 1. anebo 7. Okay. Jo? Takže tě nemůžeš opisovat, nedáš jí opisovat, tobě nedám opsat, jo? Nebo ty mě nenecháš opsat a musím se učit co nejlíp, protože nemusím mít 60 bodů, já musím být hned za ní a ještě před tebou. To se mi páči. A tohle je prostě strašně klíčová věc, to je proč, jako aspoň u nás mám pocit, strašně lidi jsou docela dobrý v týmových sportech a v individuálních sportech dělají hrozný množství nevynucených chyb. Jo? OK, takže keby sme to dali do golfu, self-manažovanie samého seba versus plynutie. No, to je jako kdyby jsme řešili v první třídě, jako psát nějaký složitý verše. Self-management na začátku je o tom, že to dítě nebo ten hráč zvládá svoje ambice, svůj strach a že umí přenést to, co má natrénováno na hřiště. OK. No, flow, aspoň to golfový nebo ta takzvaná zóna, všichni víme, jak vypadá, všichni jsme v ní byli, všichni jsme ji zažili. Máme takový spouštěče, každý ví, já poznám, že aha, tohle je situace, ve který mi naskakuje flow na hřišti. Jo? Obvykle zachráním nějakou situaci, která byla relativně špatná, tak se mi povede zachránit za pár. Jo? Že prostě dlouhým patem zachráním pár poté, co jsem to zahrál někam do buhvíkam a tak dále. Ale napríklad teraz rozmýšľam nad tým, že kedy tú situáciu vieš rozlíšiť, že to je ten flow, alebo že to je to self-manažovanie, lebo vlastne to je situácia, kedy ak si dobre sám zmanéžovaný, tak vlastne tak to ide do flow, alebo... Ne, self-management musí být přítomen pořád, flow se přihodí skoro náhodně, příležitostně těm nejlepším snad jako v situacích, kdy to potřebují. Jo, ani Tiger nevyhrával ve flow někdy a někdy vyhrál ve flow a někdy hrál ve flow a nevyhrál. Flow je až druhý. Self-management, aspoň v golfu, o kterém jako něco vím, nevím, jak to funguje jinde, to nechávám úplně jako stranou, ale self-management v golfu je opravdu, jak to dítě trénuje, co trénuje, jestli věří takovému tomu, že máš trénovat svoje stránky, na který máš, který ti jdou, to věří někteří hráči, jo, třeba Filip Mruzek, ten věří, že má trénovat to, co umí. Jo, pak jsou lidi, kteří věří, že mají trénovat to, co neumí, to, co, aby zlepšovali to. A pak je to ale pobyt na hřišti, jako jak pracovat se soustředěním. Jestli se mám soustředit, samozřejmě, že ne. Jo, celou 18 se nikdo nevydrží soustředit. Musíš vypínat a zapínat soustředit. Jestli riskuješ, kdy máš riskovat, jestli máš hráčskou intuici. Bernhard Langer, ten nemá dokonalou techniku, nemá ani nejdelší rány, přesto vyhrává i v 64 letech, protože má naprosto dokonalý self-management. Není to o flow. No, on nehraje ve flow, on prostě nedělá chyby. On cítí, že teď by to mohlo nevít a namíří do toho prostoru, kde má víc místa. Takže to je self-manažovanie svých pocitov? Self-management je, jak zvládat svoji vlastní psychiku na hřišti a jak ze svého technického arzenálu vymlátit maximum ve smyslu skóre. Tedy v golfovém pojetí minimum, samozřejmě. Napríklad, keď si to dáme teda rozdielne na tie dve časti, že niekto vlastne je za to, že bude zdokonalovať svoje silné vlastnosti a niekto je ten, ktorý sa snaží zdokonalovať, zlepšovať svoje slabé vlastnosti. To znamená, že ako na to príde, že ktorým smerom sa má uberať? Těžko. No podle toho, co... Ne. Takže preto máme handicap. No přijdeme na to... Ne. Přijde na to těžko, protože na začátku je, že ten člověk něčemu věří a ty jako coach třeba, nebo manažer, ho musíš přemluvit, že třeba něco jiného je pro něj dobře. On to musí být ochotný vyzkoušet. To je jako velká věc. A na začátku všeho stojí kvalitativní parametry. Ty bys měla vědět, co to je jako golfistka, ty možná nevíš.
Jo, protože jsem není golfista tím pádem. No ne, tak nejseš třeba tak hluboko v tom. Ne. Kvalitativní parametry jsou trefení fairwaye, trefení greenu, ale pak si těší, jakou holí seš jak blízko od jamky, když hraješ. Jo, ze 90 až 120 metrů, jakou máš proximitu takzvanou, jak to trefuješ od jamky. Jo, jak daleko seš. Ze 120 až 150. Kolik proměníš patů, já nevím, 3 stopy až 10 stop. Kolik proměníš 10 až 20. A samozřejmě jako úvodu nějaký délky ran, ty se svýho času přeceňovali, že hráči nemusí být tak dlouhý. Dneska bohužel, ty délka ran je docela alfa, skoro i omega. Jo, dneska musíš umět patovat a dneska musíš umět dávat strašně dlouhý rány. Ale v podstate začíname pri analýze. Hej, takže základ sú štatistiky. Kvalitní kvalitativní analýza. Takže sprvu hlavne byť taký, že byť na seba prísny pri štatistikách, hej, robiť si ich a neulahčovať si. Že keď ti, prečo sa tak pozeráš vyčítovo na mňa? Aha, prepáč. No ne, protože... Chcel som aj tebe niečo povedať. Ale... Znova u toho. Spousta rodičů si myslí, že když jejich dítě bude mít učebnicový švih, tak začne hrát 67. Ale akože poďme aj napríklad na dospelého. Vieš, lebo ja niekedy si myslím, že ty dospelí do self-manažovania. Tak až na úplný výjimky zůstanou v nějaký rekreační podobě ty hráči. Ale úžasný trend je, že když ty lidi si stihnou jako vydělat na živobytí třeba do 30, do 35 a pak se začnou věnovat golfu, tak mají šanci, to je na golfu krásný, pokud poslouchá nějaký negolfista, tak ho můžete hrát soutěžně po 50. Jo, ta seniorská část té kariéry je rovnocenná té neseniorské, takže v 50 letech, jo, lidi, kteří začali s golfem ve 30 a měli nějaký ty danosti, předpoklady a měli dostatečnou jako sebekázeň a tak ty mají šanci excelovat po 50. Jsou takový případy ve světě, že ty lidi vydělali, prostě prodali nějakou firmu ve 40, lehli do golfu a probojovali se třeba na Champions Tour v Americe. Ja tu mám ešte nejaké otázočky, ktoré by som sa ťa chcel spýtať. Jedna je, že ty si jeden z mála ľudí, ktorý vie, že prečo sa birdie volá birdie. No, není. To napsali v té knížce, asi to jenom pamatuju. Ja, ty si to pamatuješ, napríklad Zuzka, ty nevieš, prečo je birdie. Nie. No, tak ale mohol by si nám to povedať. Když letěl nějaký hráč někde v nějakém klubu, někde ve Skotsku, trefil ve vzduchu ptáčka v letu a ten míček, který letěl relativně někam do sakru, tak se odrazil od toho ptáčka blízko k jamce a ten člověk to jenom doklep a zahrál místo 4-3. A tím, jak to, tak tomu říkal jako birdie, že ptáček za to může. Proč se volá Bogey Bogey? Bogey je z písničky, z jazzový, Here Comes the Bogeyman. Bogeyman je smolař, protože bogey golf by člověk studoval, tak bogey golf je definován jako, že to je velmi dobrý golf, ale na každé jamce má člověk trochu smůlu. A smolař je bogeyman. No okej. Jo? A nižšie, čo ideme, to už sú všetko odvodiny. No dobre, to znamená, že a potom akože eagle. No však to je odvodina od vsakov, že väčší vták a tak ďalej, vieš, preto. Akože eagle a albatros. No, to si iba od vtákov. Dobre, a ja by som sa chcel opýtať, že ten self-management, čo si aj opisoval, že je niekde nejaká, alebo vedel by si mi odporučiť nejakú knihu, alebo že kde by som sa o tom najviac dozvedel. Ja sa chcem zlepšiť v tomto. Já jsem si to sám nazval self-management, to je můj termín. To je můj termín, který neexistuje oficiálně. Existuje odsud sem, existuje course management. Áno, to poznám. To znamená, jak hrát kterou jamku, kterou holí do jakého směru. Jo. A potom je psychologie golfová. To Zuzka neuznáva? Čo? Tak teda iba u mňa to neuznáva. To jsou věci, které dělají lidi jako Carl Morris a pár dalších, který jako mozek, jo? Jak funguje mozek. To je prostě sportovní psychologie v podstatě obecná, jo? Má trošku jako specifikum směrem ke golfu, ale generálně je to normální sportovní psychologie. Okay. To je self-management. Mezi tím je ale mezera, kterou já jako hráč a coach vnímám a já jsem si ji pojmenoval self-management. A nevím, nikdy jsem neskoušel to zadat do Google, ale nevím o žádný knize, ale je to soubor dovedností psychologicko-koordinačních, který obsahují věci jako intuice například. Jo? To, že kterou holí si můžu dovolit riskovat, z které vzdálenosti a kterou už ne. Jestli umím, jako, proč mi buší srdce na prvním odpališti? Jak tomu mám zabránit? Jo? Proč mě buší srdce? Tobě buší srdce z nějakého důvodu, ty se třeba bojíš.
ty třeba chceš vyhrát a mě buší srdce, protože já nevím, něco jiného, mám nějaký jiný důvod. Jo? Každý důvod je jiný. Jasne. Ty musíš postupovat jinak, tobě stačí to rozdejchat, já potřebuju zase něco jiného. To je self-management. Okay. Jo? Abych nebyl moc ambiciózní. Jo? Tím vlastně, že nemáš vysoký strašně dlouhý rány, nemůžeš přestřelit ten les. Jak vydržet ten tlak, že on ho přestřelí, už leží u greenu a ty musíš dát takhle a přes toho porazit. To sa hovorí, že zdravé sebavedomie. To je self-management. Vieš, aká je definícia zdravého sebavedomia? Netuším. Aj ty spokojná nespokojnosť. Okay. To nás, akože, nehovorím, že som to vymyslela, to má akože kvázi som nás to tiež akože učili a keď sa to tak preložíš, tak je to, lebo aj to, čo ty rozprávaš, to je v podstate to akože aj spoznanie samého seba, hej, to je podľa mňa tá prvá úroveň. Musíš vlastne sprvu sa spoznať, potom musíš vlastne cítiť, že kedy to na teba prichádza a potom tá tretia úroveň je, že keď už vieš, čo s tým máš urobiť. Tak, přátelé, já moc děkuji za pozvání. Ďakujeme aj my. A těším se na všechny slovenský golfisty, že se někdy někde potkáme. A vám dvěma taky.